přesně naplňování této vize, která je zakotvena ve strategickém plánu města, který konec konců byl tímto zastupitelstvem v tomto volebním období schválen. Děkuji. Děkujeme za představení vaší strany a za Nový směr je tady doktor Zdeněk Kadlec. Děkuji za představení. Vážení občané, přeji vám pěkné pozdní odpoledne. Mé jméno je Zdeněk Kadlec, jsem lídr Nového směru. Nový směr je sdružení nezávislých kandidátů, který spojuje zájem o prosperitu Nového města a prosperitu celého regionu Novoměstka. Všichni naši kandidáti mají enormní zájem podpořit a vytvořit takové životní podmínky a společenskou atmosféru ve městě, ve kterém by se nám prostě dobře žilo. Nakonec se všichni známe a všichni víme, co od koho můžeme očekávat. My nenabízíme žádné prázdné tváře bez vizí. Jsou to všichni lidé, kteří jsou zkušení lidé, kteří, když se za sebou pohlédnou, nemusí se za nic stydět. My jsme, aby jsme mohli se zúčastnit těchto voleb, protože nejsme registrovanou stranou, museli jsme získat přes 730 podpisů, aby jsme mohli kandidovat. Je samozřejmě jednodušší kandidovat za celostátně registrovanou stranu nebo sdružení či se schovat pod mediálně známou osobnost nebo vstoupit do strany nebo na kandidátku, která dle nejrůznějších výzkumů v té době jako je na tím nejlépe a zaručuje určitý počet hlasů. My jsme nezávislí na stranách, neboť lidé s vlastním názorem a osobností se neradi podřizují jakékoliv diktátu. Naše znalost prostředí, láska k Novému městu, náš program a životní zkušenost nám dává dostatek síly k tomu, abyste se ucházeli o hlasy novoměstských občanů ve volbách na toto období. Jinak veškerý program, veškeré naše cíle, metody práce jsou uvedeny v tiskovinách, které si dostali do domácností a jsou vyvěšeny na náměstí. Děkuji. Já děkuji a za politické hnutí Starostové a nezávislí jedním názvem Novoměšťáci, tady vítám Jaromíra Čejku. Děkuji za milé přivítání, vážení a milí spoluobčané, dobré pozdní odpoledne. Jmenuji se Jaromír Čejka, pravděpodobně větší části přítomných hostů v tomto sále nejsem neznámý, nicméně jsem novoměstským rodákem. Řadu let jsem pracoval ve funkcích z kulturních zařízení zřízených městem Nové Město na Moravě, krátký čas také na novoměstské radnici. Vždy se nám dařilo stavět nezávislou kandidátku téměř pro každé volby v uplynulých 20 letech a nejinak je tomu i letos. Naše volební strana je nezávislou kandidátkou za politické hnutí Starostové a nezávislí. Našimi volebními tématy jsou ctít tradice, chránit životní prostředí a podporovat mladou generaci. Já vím, že máme pouze 3 minuty. My jsme trošku zvolili odlišný systém propagace naší volební strany, jak jste si jistě všimli v předvolebním materiálu, který vydal Kulturní dům. Máme zveřejněny pouze ta 3 zásadní témata a pokoušíme se je prezentovat našim voličům prostřednictvím novoměstského maskota lvíčka, který vychází z novoměstského znaku, ctí barvy novoměstského znaku a říkáme mu Leoš, neboť latinsky lev je pantera, Leo a Leoš, je to náš Leošek. Co bychom chtěli prostřednictvím našeho Leoška v zastupitelstvu a potažmo při práci na radnici dosáhnout? Jsme si samozřejmě vědomi, že by bylo velmi nutné provést analýzu hospodaření města za uplynulých 20 let. Jasnou, stručnou, ale nekompromisní. Z analýzy pravděpodobně vyplyne
že většinu část rozpočtu stravují provozní náklady, akce údržby, oprav a rekonstrukcí a malá část rozpočtu zbývá na investiční akce malého rozsahu, které souvisí obvykle se stavebním rozvojem města. Pravděpodobně také z těch výsledků bude zřejmé, že se nám dlouhodobě nedaří získávat pravidelně Pane Číka, jenom připomenu, máme tady 3 minutky, takže... prostředky z evropských fondů anebo z fondů státních. A to jsou jediné peníze, které slouží k rozvoji města. Já dokončím jenom myšlenku v tom smyslu, že se nabízí srovnání s ostatními městy regionu, se Žďárem a s Bystřicí. Žďár je na tom hodně podobně jako my, ale nezbývá nic jiného, než skutečně připomenout Bystřici nad Pennštejnem, která postupnými kroky dokázala vybudovat veškeré zázemí pro volnočasové aktivity. Pane Číka, už hodně přetahujeme. Volnočasové aktivity, zejména sportovní. A mají nové náměstí, 10 milionů budou investovat teď do veřejné. Určitě ještě nám dáme slovo. Chystají se převzít cenu Evropské unie. Já už vás poprosím. Děkuji za pozornost. Super, děkuji. A předáme slovo Věře Buchtové, lídr komunistické strany Čech a Moravy. Jmenuji se Věra Buchtová a jsem lídrem volební strany Komunistická strana Čech a Moravy. Naši kandidátku jste měli šanci si přečíst ve volebním čísle Novoměstská. Z této kandidátky bych ráda řekla, nebo k této kandidátce bych ráda řekla, že jsou na ní občané, kteří dlouhá léta žijí mezi vámi, znají vaše názory, jsou přístupní jakýmkoliv názorům, které potom mohou uplatňovat při rozhodování o společných věcech. Připomněla bych, že na druhém místě naší kandidátky je paní doktorka Rusová Marie, která je členkou parlamentu České republiky a krajskou zastupitelkou. K našim cílům, které chceme podporovat a ke kterým chceme směřovat, bych připomněla zhruba 10. bod našeho volebního programu a ten je takový, že chceme pravdivě a úplně informovat občany našeho města o tom, co se děje ve městě, co se připravuje, tak, jak se to nedělo v tomto volebním období, kde jsme pracovali a myslím si, že docela úspěšně jako opozice. Děkuji vám za pozornost. I my děkujeme a já předám slovo lídru Sdružení nezávislých kandidátů pro obce, panu Stanislavu Markovi. Děkuji. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem tedy lídrem Sdružení nezávislých kandidátů za obce. Toto sdružení jde prakticky do druhých voleb. My jsme toto seskupení vytvořili v roce 2006, kdy na základě zkušeností z let minulých